Toto video není placená reklama, je nás o parodii, která mě napadla, když jsem viděl jednu reklamu v televizi. Počkat, od kdy já koukám na televizi? Ne, já už na to nemám. To světlo prostě svítit nebude, že jo? On by taky jednou v tomhletom bytě mohl něco fungovat. Ne, já už na to nemám. A můžeš za to určitě ty! Ty a tvoje maminka! Kolik ti je? Kámo, ty jsi úplně zoufalej, že jo? 22 a neumíš opravit blbý světlo? Blbý světlo? Nemůže tady fungovat ani to blbý světlo! Ne. Kam si myslíš, že jdeš? Vrať se! To mě tady necháš jako stát úplně samotnou, nebo jako co? To jsi se teda předved! To je dobře, že jdeš. Už bylo na čase. Na, dej si něco k pití, a ti nevyskne. No a ty se překonáváš, že bych se v tobě přece jenom spletla? Savo, řeší každý problém v domácnosti.